který mojí maminku šmíroval, takže se na celý den, přátelé, navřeli od pařeňáku. A když už večer zjistil, že teda ze mě nic nevyšlejduje, tak nemám mu aspoň hlav, takže teda dostal hlavem infarkt. Já mám ovšem výbornou radu. Přesně na tohle problém se válení. Ahoj, velký, zatím dobrá tak to tam jdeš. Kde jsi byla? Byli každodenní. Balcerová a inkriminovaná erotická fotografie. Tato fotografie dá vzniknout pusa. Až diváci uvidí, tak uvidí. Co se potom s tou fotografií stalo, to už nebylo v mých rukou. A v životě by mě to nenapadlo. Ale ono to takhle vždycky vzniká. Nenapadlo mě. To už nebudu v tom pokračovat, nebojte se. Všechny lenky uklidňuji, že už to nikdy neudělám. Netušila jsem tady to tsunami, kterou to vyvolá. A paní Eliško, za nás dva fotka výborná, Frekvence 1. Tady jsou pokondři doma. Láska je jako večernice, dující černou oblohou. Srdce teď veze na peklice, zasněte do mě všechny svíce. Frekvence 1. Vaše rádio na jedničku. Frekvence 1. Frekvence 1. Láska, som z teba stvorený, ty však pre mňa nie. Patrím tým, čo kvôli tebe nespávajú. Dúti trápení epidémie, tvojou záhradou.
Prosím, přijdi mi do dlaně, nebuď ku mně zlá. Sklidni do tej temnej diaľky zahmlenej. Daj mi Jsme na frekvenci 1, redakce dámského klubu a 3, 2, 1, hop a skáčeme další téma a to je děti a domácí mazlíčci. Kdy je to vhodné kupovat, v jakém věku a tak dál a tak dál. Původně jsem si měla napsat na ten článek já, to rozhodoval šéf, ale Vlaďka se nějak přeslechla a myslela si, že ho má napsat ona, tak mě předběhla. Vladě. Taková aktivka. Já jsem s tím známa. Ty si totiž věděla, že dneska přijdeš pozdě, tak jsi to chtěla dopředu šplhnout. Ne, tak holky, domácí mazlíček určitě ano, je pro děti výborný, ale je třeba si dát pozor třeba na věk dítěte, protože třeba v předškolním věku anebo v batolecím věku motorika ještě není tak dobrá, takže na něj může občas šlápnout. To ti právě chci říct, my máme doma krom jiného křečka a já mám 2,5letýho chlapečka a ten, když ho zmáčkne, tak tomu křečku jako a vylezou mu oči. Jako takový ty hračce. Já myslím, že je to z toho důvodu, jako třeba, že si děti nesmí hrát s některýma hračkama, aby je nespolkli, víš. Ne, miláčku, myšku si ještě nekoupíme, aby nám chvilku vydržela. Ne, a nebo ještě další důvod, holky. Dítě v předškolním věku je totiž trošku egocentrické. To znamená, že vlastně vnímá svět podle sebe samého. Já nemám hlad, zvířátko nemá hlad. A na to si rodiče musí dát trošku pozor, protože je to ještě o nich. Tak v tom případě já jsem ještě dítě předškolního věku, jestli je trošku egocentrické. Vladěnko, máte doma nějaký zvířátka? Ne, holky, my nemáme, ale já jsem měla jednou rybičky a mě všechny zemřely. Tak Vlaďko, do kohokoliv bych to řekla, ale že tobě pomřou Vladěnko, rybičky. ty jsi úplný jelítko, ty je musíš krmit. Holky, ale já jsem je krmila, ale asi moc. Rohlíkem, viď. No dobře, já vám jenom chci říct, měli jsme doma pejska, dlouho už ho nemáme, máme rybičky, křečka, králíka, je to hrůza, Malá zoologická prostě. Přesně tak. Posloucháte Frekvenci 1 a bavíme se o tom, co děti a domácí mazlíčci. No a teď už na Frekvenci 1 Lien Rice.